Čaute lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska je to hra z Robloxu, já jsem David a vítám vás na tomhle kanále. Samozřejmě dejte like a odběr a tady mezi tím vezmu věci a půjdem na to. Takže ještě si vezmu tyčenečku, ať mám co jíst. Beru. Co to pak to je, to bylo cute, strašně, ale tak podívám se tady do inventáře. Mám tam sušenku, takže v pohodě, může mít. Vody mám 100%, takže v pohodě. Jdeme. Hop. Jo, samhle, myslím, že jdeme. Tady má. A to je nějaký jiný, já jsem to hrál naposledy. Tam nějaký trezor, tady toto je jiný. Nevím, co to je, ale... Že je mi to strašně divný, ale... Jo, aha, ono to tam... No vlastně. Omlouvám se, možná bude trošku zvuk zpožděnej, tak... Možná teďka tam byl ten zvuk možná trošku zpožděný, jak jsem to poslouchal. Ale to je jedno, takže hop. Stojím, hop. Tak jdeme. Tady je to světýlko, to je v pohodě. Žebřík, good. Jaký moc hezký tamhle úplně. Z toho sněhu a ledu. Samozřejmě čeho jiného než sněhu a ledu. Ale jak je to tady hezky posvícený tou modrou. Wow, kámo, ty krystaly jsou mega hezký. Ježišmarja, ty jsou mega dobrý. Nejlepší. Hop. Jo, tady se to teď bude zaplavat. A ona je noc! Sakra. No tak nevím. A ubrala mi to teď před chvilkou lápka. Tak, hop. Dobré, ne, v pohodě. Dobré, jdeme. Zatím to vypadá v pohodě. Hop, jdeme. Jaká polární zář tam je. Teďka se na něj nebudu dívat, protože tady dolů? Ne, nahoru. Jo, nahoru. Jo, dobré, v pohodě. Jdeme, hop. Jdeme. Hop. Jdeme, dobré, mám zatím 99 hápek, tady je týpeček, čau chábre. Jak se máš? Čus. Tak já jdu. Jdeme, dělej postavu, rychlej. Ježišmarja, jak je tma, tak to není moc dobrý, ale musíme to překonat, přece jsme nejlepší horolezci. Jdeme, Cháber jde s náma. Počkat, to je, nevím. Tady hop, dobré, hop. Jo, ježišmarja, co to bylo, Jdeme. Jdem. Jo, tady jsem vždycky padal, tak nevím, jestli teďka nejdu. Dobré, pohoda. Good. Dobré. Je tady Egyptian. Jdeme. Jo, teďka tady je ten žebřík a tam bude ten led. Jo, ježišmarja, já jsem spadl, sorry. Jo, jdem, hop, sakra. Škoda, nejde to obejít? Asi ne. Tak jdem. Tak, teďka zkusím ten let znova. Zkusím skákat, hop. Dobré. Však všechny lidi by to napadlo, ale dřív než mě, sorry. Jdeme touhle cestou. Jdeme. Jdem. Hop, makám, běžím. Hop. Jdeme. Hop. Jdu. Už tam budem, tady u toho žebříku. Ježišmarja, toho jsme vyšli. Teďka, ne. Jinam, a tam, dobré. Se ztrácím. Jdem tady opatrně přes ten žebřík, kde to musím přejít na druhou stranu, takhle. Hop, opatrně, dobré, jsem na něm, vlezu, pojď. Takže dobré, mám energii, vody mám už dost teda. Mapa, no, poznal jsem z toho akorát prd, ale nic, dobré, pohoda. Tak jo, jdeme, hop, jdem. Pojď. Jdem. Pojď.
Je tady týpeček ze Srbska, nevím teďka. Počkej, Milinkovič. Jo, tak to je Srbsko, podle mě. Milinkovič Savič. A tak tady. Tak, tady je to světlo, jinak bych byl ztracený. Tak, jo, jdeme. Pojď. Doufám, že se dneska aspoň dostaneme do toho prvního kempu. A tam bychom to mohli dneska zakončit, ale doufám, že to tak rychlý nebude. Au, sakra. A teďka jak vylíst. Počkej, no, zkusím se otočit a skočit. Jo, dobré. Hop. Rozběh, hop. Dobré. Pokud byste chtěli další takovýhle videa, tak dejte like a odběr. A tohle je kanál se Ségrou a já. Hop. Nebude se to třeba jakože třepat, jakože se to nebude třepat, zkusím. Tak nic, škoda. Nedá se. No nic. Tohle je, myslím, že už 4. pokus. Jo, tohle je 4. pokus, co to dělám zas. Sakra, co to je? Dobré, jdem. Tak jdem si vzít věci a půjdem pokračovat dál. Tak, vyjdu, tak jsem vevnitř. Sakra, co se stalo? Asi nic, dobré. Asi by se to buglo jenom. Portugalec, tam byl bez tak Ronaldo. To vezmu až potom, protože ještě nemám baťoh, myslím. Nejde to? Aha, tak jo, tak potřebuji fakt ten baťoh. Počkej, ještě kabát. No, dobré. Vezmu. A ještě šušenku. Jo, neříká se to šušenka, ale šušenka. A jak prostě dojdeme do toho kempu 1, tak odpálíme tu světlici. Ta tyčinka fakt přidává 50 cm, ty si to myslel, ale teďka jsem to zapomněl říct. Tak jdeme. Hop. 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 Čau, chabre, jak se máš? Na koho čekáš? Počkáme, na koho čeká? Na dalšího chabra. Oba dva. Tak to jo, tak já jdu s něma. No i když ani ne, já půjdu sám. Tak čau. Tak jdem. Zase půjdeme tady. Tady má. Jdem. Chápu, že kluci přišli zase. Nebo holky, já nevím. Hop, dobrá, mám to? Ne. Tady mi to ubere, jo, to jsem říkal. Tak, jdeme, tady je ten žebřík. Projdeme. Tady, tak. Jdeme. Je jaká verliba, nebo co to je? Teďka nevím. Hop. Dobré. Jsme v pohodě zatím. Tak jo. Tady pod tím kolečkem projdem. Ne, já jsme zase tady. Komu, jestli zase tam umřu. Ne, a zase, a ještě k tomu je mlha. No, super. No, tak to je fakt dobrý. To je nejlepší vlastně. Když na to nejtěžší pro tebe. Nejtěžší věc pro tebe a proč není ještě třeba i noc na buchárku. Cest a z toho 3 dobře a já si vždycky trefím, tak si myslím, jako, že tady všechny cesty vedou dobře. Takže to jako není možné, že aby tady bylo 50, jako je tady možné, že tady je 50 cest, ale všechny tam podle mě vedou. Ne, jenom 3
mega lucky. A několik lidí to dokázalo, tak nechápu. Tak, jdeme. Už to bude, myslím, jenom kousek od tama. Jo, tady je toto světlo, tady teďka to vyleze a tam bude zase ten žeblík, tak tam bude muset být zase opatrní, aby jsme nespadli dolů a nezačali zase odznova. Jdeme, pojď, opatrně, dobré. Jo, konečně skončila mlha, konečně, yes. Jak je hezky, no jdem. Tady jsem se koukal do mapy, no super. Je. Tak teďka opatrně, aby jsme nespadli tady. Ježiš, teď jsem málem padl, ale to je jedno, dobré, přežil jsem. Tak, jdeme. Co kdybych to odpálil? Přiletí něco? Ne, tady stejně to nefunguje, když nemáš robuxy. Tam něco je vzadu, ale podle mě tam nějaký jenom stan na odpočinek, abych si dobil energii. A to bude ještě dál, podle mě, ne? A nebo to je ten keb 1, jak jsem říkal. Tady hop. Dobré. Jsme dobří. Tak, jdem. Hop. Už tam budeme zase na tom mostě. Počkej, to jsme byli tak blízko k té věci tam. Spadli jsme. Tak tady hop. Tam ty prknínka na té zemi. Prostě. Jak někdo prostě padal. Ježiš, to prkno se hýbalo. To jsem se lekl. Takže to by bylo hodně hrozný, kdyby to pode mnou, kdyby to prostě ruplo a spadl jsem. Tak tady opatrně hlavně, protože tam je to úplně na prd. Jak to tam je tak dolů a... Aha, Zekem 1, no tak to je super. Nice, checkpoint, good. Dokázali jsme to, nejlepší. Nice. Tak odpálíme světlici a jupí, jsme tam. Tak, podle mě bychom to mohli nechat na příští video, dejte like a odběr se zvonečkem, ať vám neunikne další takovýhle video a zatím čus a dejte like, prosím, děkuju, čus.